Pane trenére, gratulujeme k prvním třem bodům, prvnímu vítězství v sezóně. Spadl vám kámen ze srdce? Tak, kámen ze srdce samozřejmě. Jsem hrozně rád, že se nám to podařilo, protože už jsme to potřebovali po té dobré přípravě a špatným začátku vlastně té mistrovské soutěže. No ale musím říct, že je to jenom první vítězství, první kluček a teďka jenom to na to navázat a pokračovat. Co byl základní kámen toho vítězství? Kde se to vítězství zrodilo? Tak já si myslím, že to byl poctivý výkon hráčů, všech hráčů, že tam nikomu nejde něco vytknout, že by něco ošidil, že by něco vynechal, tak jak jsme byli, jsme kritizovali hráče pochrudními, tak já si myslím, že v tomhle tom, v tom přístupu a v tom je to v té poctivosti a v, to je, v té vůli za tím vítězstvím, že se nám to jako vydařilo a dotáhli jsme to na ty tři body. Přesto viděl jsem trošku rozdíl mezi prvním a druhým poločasem. Ten první poločas byl takový, že se obě mužstva jakoby bála neudělat tu chybu, aby gól nedostali. Ale ve druhé půli jste měli větší aktivitu, zcela jistě na svých kopačkách vy. No tak bylo to o tom, že žádný mančat nechtěl prohrát. Takže nechtěl udělat chybu, jak by byl takový opatrný fotbal, no ale potom v druhém poločasu jsme stoupili s tím, že chceme prostě rozhodnout a podařilo se nám to. I když trošku musím říct, že se štěstím ta první branka, no ale podařilo se nám to. Ta druhá branka potom bylo asi dobré střídání, protože jsem tady vybojoval také branku v Chrudimi a tady tohle byla taky úžasná spolupráce teplý St. Hilary. No tak kdyby to takhle vycházelo, kdybych to věděl dopředu vždycky, koho mám vystřídat nebo to, koho tam mám dát, tak bych to dělal, no ale bohužel je to vždycky sázka do loterie a musím říct, že to vyšlo. Dva hráče tmavé pleti jsme měli dnes na hřišti, co ten třetí, ten není ani na lavičce? No tak samozřejmě může být jenom 18 hráčů v zápise, no a někdo musel vypadnout, tak to dneska padlo na něj. Teď vás čeká pohár s Kozlovicemi, předpokládám, že v brance si odpočine Tonda Buček a ti hráči, co dneska střídali, pravděpodobně půjdou do základní sestavy, nebo máte v hlavě něco záludného? Záludného nic, samozřejmě my chceme postoupit, chceme se přes Kozlovice dostat a nechceme nic vůbec nic podcenit, jo. Takže budou tam nějaké změny, dostanou příležitosti ti hráči, co nehrávají stabilně nebo to, a jsou to hráči vlastně druholigového kádru, takže by to měli zvládnout. Přestože Kozlovice jsou jakoby špičkové divizní mužstvo. Ano, ano. Sledoval jste i dnešní los, že když porazíte Kozlovice, tak budete hrát se Slavičínem, což je pořád příjemné do dalších kol. Nesledoval jsem to, ale teď se to dovídám, takže, ale pozor, tady ty mančafty jsou nevyspytatelné.